ji částečně prostřídali tu přesilovkovou sestavu trončínského nahození. Lukáš Žejdl, potouč ještě je v útočném pásmu, Trončínský má prostor, našel si střeleckou parketu, ale už je pískáno a teď jsme zvědaví také na to, jak je to se zdravotním stavem Lukáše Žejdla, který zůstává ležet po jednom se zákroku u mantinelu na ledové ploše a zatím se mu nechce příliš na nohy. Tady šel Žejdl do souboje s Petrem Trškou, respektive Trška do souboje s Žejdlem.